Naše televize je opět první. Před pár hodinami se vrátil z Londýna náš český šampion. A vážení diváci, víte co? Tento muž zvítězil na celosvětovém turnaji v pesimismu. Porazil 10 000 soutěžících. No, zvítězil na plné čáře a získal tak prestižní titul pesimista roku. No. A naše televize má tu čest jako první s ním udělat interview a položíme vám tedy několik, jestli můžu si dovolit, několik otázeček. Tak hned začnu první. Jaký je to pocit zvítězit v tak prestižní světově uznávané soutěži, která se dokonce přirovnává ke sportovní olympiádě, že? No. Stojí to za hovno. Víte, není to žádný med. Stále vás fotografují, oslní vás blesky, nějaký blbec chce rozhovor, nebo autogram. A prostě je to strašný. Jo, no, tak já budu pokračovat, já se, no, zeptám dál, jo, jako. Ale spíš se budeme ptát k samotné soutěži, že, no. Jak se obyčejný smrtelník stane šampionem v pesimismu? A kdy jste v sobě objevil tak zázračný talent? Jak se vlastně vyvíjela vaše pesimistická kariéra? No. To se člověk s tímhle talentem prostě narodí. Já to v sobě objevil už v raném dětství. Už jako dítě mě všechno štvalo. A já jsem všechno jenom kritizoval. A ve škole pak to byla hrůza. Všechno tam stalo za hovno a já jsem zase jenom kritizoval. A tak jsem postupně vypilovával svůj pesimismus. Víte, ale ne každý člověk snese můj pesimismus. Musel jsem se 3x rozvést. Jo. 3 manželky to neunesly a nebyly schopny mě pokopit. Až momentální partnerka mě chápe. Ano. Ta mě přihlásila do soutěže. Ano, to je zajímavý. A pochopila mi pesimismus. A díky tomu jsem se účastnil soutěže pesimista roku. No a já si začal vyhrávat a dělat kariéru v tomhle oboru. Ve světě dokonce jste slavný, že jo? No. Tak můžu se ptát dál. Jako, je to úžasný, zajímavý a úchvatný samozřejmě. Naše diváky by ale zajímalo, jak takováto soutěž pesimismu probíhá. Jestli jsou tam nějaké disciplíny a kolik šampionů jste vlastně porazil, že jste všechny porazil, že jo? No. No, celá soutěž je postavena vlastně na základním kritériu. Ano. Nikdo se nesmí usmát, ba ani pousmát. No, nesmí se nechat vyvést míry, za žádnou cenu. No, jste vystavený rádoby vtipným situacím. Běhají kolem vás klauni, všichni vás chtějí jenom rozesmát. A nic, je to docela trapné. Prostě trapárna. Speciální porota sleduje váš ksicht, váš obličej, hodnotí, mimiku a každý pohyb obličejových svalů. A to dokonce i v noci. I v noci? Za pomocí infrakamery. Oh. Můj největší konkurent, Ivan Rubašníkov z Moldávie, ten měl problém, protože ten ztratil 150 bodů, protože se v noci pousmál několikrát. Ze spaní prostě a měl smůlu. No tak jsem to jednoznačně vyhrál prostě. Zajímavý, že se člověk nesmí usmát. No, já bych to tady nevydržel, abych vám řekl pravdu. Já se rád směji, že? Nic, že jo. No. No, počkejte, a vy se vůbec nesmějete? Ani vtipům, anebo když běží v televizi nějaká rozverná komedie nebo něco legračního jako smích? Ne? No dovolte. Ne? Čemu si mám smát? Celý ten váš takzvaný humor je jedna velká trapárna. Já se ničemu nikdy nesměji. Ne? Všechno totiž stojí za hovno. Ježiš, no. Celý život je k ničemu. Je to jeden velký omyl přírody. No. Já jsem se v životě neusmál. Natož se smát. Taková hloupost. No tak to... Děkuji za rozhovor.
že jo, a přeji vám hodně dalších pesimistických úspěchů, ať se vám daří, ať jste ať prostě máte hodně úspěchů. No. Taková bezvýznamná internetová televize. Co? Jako nikdo se na vás stejně nedívá. Máte příšernou kravatu, se na sebe podívejte, ještě máte blbé otázky. Ježiště. Vy amatéři. Mě dejte pokoj a vůbec mě se už nezvěte. A? No. Co? Tak naschledanou, vážení diváci.